Ježíši, já nevím, kolik jste vám dát vody do toho proteinu. Nazdar lidi. Mám tady pro vás nový video s dotazem, s kterým se setkávám docela často. Přijde mi to trošku teda divný, ale tak to zodpovíme rychle. Kolikrát jsem to viděl i na stránkách určitých, anebo mi to chodí do zpráv, že když si někdo koupí třeba protein po tréninku v posilovně, tak mu to tam namíchají, dají určitý množství vody, jo, pohodička. A když si třeba někdo ten protein koupí domů, anebo si prostě koupí vlastní, tak neví, kolik tam má dát vody. A píšou mi lidi z dotazy, a kolik vlastně vody do toho proteinu, když si dám jakože do shakeru. No, tak logicky, prostě v shakeru máte protein, že jo, tak tam nalijete, nevím, třeba 2-3 deci a zkusíte se napít. Jestli to bude moc sladký, tak tam přilijete podle chuti. Jestli to bude, no pochybuji, že to bude to, 200 ml, 300 ml do jedné odměrky, což může mít 25-30 gramů prostě proteinu, jo, což je hodně málo vody. Takže prostě vyzkoušet, jo, to záleží protein od proteinu. Já to jsem takhle mýval, tak někdy USN nebo MyProtein, tak tam jsem si dával klidně 600 až 700 ml vody, jo, k proteinu, 30-35 gram. Takže záleží od toho, jak moc hustý to chcete, jak moc sladký to chcete nebo nechcete. A tak, no, někdo se může taky ptát, protein s mlíkem nedoporučuje ani síla grználuj, takže se budeme držet jeho. Možná to někdy v budoucnu proberem do hloubky, proč. Ale to by bylo asi k tomu, že prostě podle toho, když tam máte proteinu, dejme tomu ta jednoodměrka, tak 200 až 500 ml vody. Jo? Prostě naléš, ochutnáš, zjistíš, tečka. Jo, tady není co řešit. Takže dalšího videa. Ahoj! Jo, kdybyste měli nějaký nápady na nějaký blbý, nebo chytrý, nebo jakýkoliv otázky, tak klidně do komentu. A jo, pokud chcete poslouchat mý blbý keci, tak tam hoďte odběr. Zatím čau. Ši. Nazdar lidi, mám pro vás další video. A tohle nastavení je kurva vysoký. No, není? Je. Poslední zkouška. Nazdar lidi, jak se vede. Nový videjko. Zavřeme okno, ať nám to tady nejebe se zvukem venku.